Vítáme, toto bude asi nejspíše, nebude stříhaný, nevím jak dlouho, nebo trošku to bude se stříhnutý, jsem tady s Kiritem a jdu mu pomoct Já vím. v Company of Hero. No, měli jste příležitost. Čau, Flyy! No, už mi to spadlo. Jo. Měli jste příležitost to získat zadarmo. Čus. Čau, Wes. Čus. Ty vole. Co pak, dáváš Dobrý. Si, dáváš si pivečko? Jo, jo, dávám si pivečko. To je dobře, tak si dej za mě. Jo, to už jsem měl za tebe. Aha, takže do té své druhé nebo třetí nohy. A já nevím. Jo, já si tady označím. Jsi obsazoval postupně pointy. Jo, a dá se to nějak otáčet nebo něco? Co to je alt? Co? Altem. Tak to jo. To já nevěděl, to mě znervozňovalo strašně, tyjo. Borci, já se ještě mutnu do žaru. V pohodě. Pak jsem se odmut... Jo? Jo, jo, klidu. Takže já bych měl jet asi sem. Dejte už. Musíme obsadit ty bílý tečky, já vím. Hlavně ty hvězdičky. No. Já tam posílám jednotku. Jo, já už mám nějaký hotový, zase. Tak pojďte další. Ty vole, já se to musím naučit otáčet, to je největší katastrofa pro mě, jako. Pojďte, jdeme. Deprimuje mě to rozlišení, já se snad najdu, zkusím najít nějaký patch. Určitě něco bude. Mapa se dá otevřít asi M? Ne, nedá. Ty vole. Počkej, tady máme, tady nemáme nic. Tady jsou, ty jsi žlutej? Jo, jo. Aha. Ok, já bych věděl, do čeho mám střílet. Takže. Já bych máte dostatek zdrojů. Já ti tam pošlu jednotku. Tanky se vyrábějí nějak. Co ten krám nejede? Jdu obsadit to zadní, jo? Mhm. Tu hvězdičku, co je. Jo. Tak, to sem pošlem. Dokud můžem. Jsem v tom trošku neohrabanej ze začátku, ne? To je v pohodě, to jsem měl taky. Možná, že bych tam měl poslat i ten tank. Tady to tady necháme. Já chtěl bych tank jako. Tak si musíš postavit budovu, no. Ty vole, ten jsem dojel rychle. Mám tě tam jít podpořit? No jsem na tu prostřední. No. Já ho tam pošlu. To je všechno sebou, a to tady brání. Tam to jede až. Tam jedeš! Jo, tady. Tam jedno přejel normálně, ne? To byl asi chudák tvůj. Tak. Měl nějaký jednotky. Co? Tebe kde? Já jsem úplně zblblej. Hele. To mi veselo. Já vem tam další vojsko. Jo, já se snažím, že jo. Tam hned pošlu. Akorát nevím, jak se tady upgradeuje ještě zatím. Asi až budu mít jedničku nebo něco, ne? Teďka už nevím vůbec. Další vepe si tají to na starost.
ty vole, oni mi zničili motor. Tak kde jsou ty šouráci? Už drhá. Zalezte do budovy, tam budete bezpečí na chvíli. Škoda, že si nedají okrádat mrtvoly, jako. Co vy se tady couráte? Odejte tam taky. Aha, barák, večko. Vyrobit budovu. Muniční stanice. Tyhle, kam to mám dát? To asi nebude ono. To nechci, teda. Benzín taky ne. No, oni nám to ukradnou. Takový tam nepůjdu. Co je toto? Jo, to nechci. Ty vole, kde... Vyndej ten tank, jebla. Tak to je tvůj? Tady střílej. To tady nikdo není? No já nevím, kam se mají otáčet, ale už mi to vybrali. Ty krásu. Vyndej. Si to postavilo, hele, hoši. Dopravit. Vyrobit budovu. Obrané pozice. To nechcem, my chcem tank. To nejlépe. Dobře. Tak běžte tam. Běžíš. Inženýři, pionýři. Ostřelovač. Kam šli, kam šli? Kde jsou? Kde jsou? Kde se nesou? Tady nějaký klid. What? Nikdo není. Jo, je tam. A co jsou mi ty čísla? Když to s kulometem. Hele, upgrade, už jsem na to přišel. Ježišmarja, ty tam běž taky. Tam. Ty kráso, tak tady to bude veselý. Jako. Ty můžeš se tu někde schovat? Třeba sem. Dobrý. Ty tam běž taky. Tak, naši potichu. A už tam není místo. Co ten tady kempy? Jsi to zabral víc než já? Víš to? Tak mezi tím, co jsi přemýšlel, tak jsem zabíral, no. No jasně, jo. A nad tím stejně ještě přemýšlím, takže. Trošku. Tady nemám nikoho, tady musím dát kulemečíky, až se mi upgrade, no.
accomplished. Accomplished. Accomplished je accomplished, no. Takhle budu, no. Odstřelovač. Já nic nemůžu vyrobit. Ani teďka nevím. Hejdi do... Ne! Blbej a vás pitomej nebo co? Sorry lidi, já za to nemůžu. Dělej. Dobře, je tam kropej ty moji. Nemá až nic. Mám tank na dobré pozici. Útok na lokaci. Hele, já si popojedu. Tak, tady nikdo není. Minometný polopás, to mě nechce, to nechcem. Schnaps? Shooter. Kde je ta lokace tady dolů? Tady nebudou... Tady budou kryty, ok. Tam kde jsou další? Inženýři. Jo takhle, vy můžete. Muniční stanice, to by se mi hodilo. Čekaj, ale... Kde já to mám postavit, na to tady nemám flag. Palivová... A! Jo takhle, tak pojď. Pojďte stavět. O, tank, wow. Potřeba bych trošku pomoct, ale teďka nevím. Mám tam tank. Už tam jedu. A já to vezmu s tím druhým tankem, tyhle, dokač. Beru to zvadem, jo? Já to beru spodem, jakoby od řeky. Z levý, z pravý strany, jo. Jo, na to mi nebudou stačit, kuráci. Kde je ten pitomej můj tank? Ne, mě je všecky pozabíjeli, tak do toho aspoň střílej, ne? Otoč to. Nebo zdrhní, já nevím. Dobře, dostal. Co mám letadlo? Jen zůstaň na místě, uchu. Pěkně dosvítáš. Tak vajku už. Ne! Vedle. Ne, se milujou. Ne! Prasknul led! To je. No. Já mám po tanku, tyjo. Kde to mám? Takže tanky. Inženýři. Vyběžte aspoň tam. Nebo počkat, ještě můžu něco vyrobit. Palivová stanice, to ne. To taky ne. Granátníci, jo. Ty už mám, že jo. Jo. Co je toto? To už taky mám. Třu palivovou stanici, ale to nemůžu postavit. Dobrá. Když tady ten není dostavěný. No? Je to tam, když se vyrobí, to chvíli trvá. Já vím, ale jako, teďka jsem ztratil ty jednotky, které mám, které bych potřeboval, aspoň toho jednoho inženýra do prčic. Inženýr. Už se tam zase pálí. Dole. A já tam nikoho ti nemůžu poslat.
Dobrý, já teď mám snipera nahoře. Pod barákem lidi. Ty vole, ten led prasknul, no tak to je pěkně v kýblu. We have a mortar team available for deployment. Tady to asi ne... Tady by to mělo být ještě dobrý, vem to víc tady na levo. A do prdele, další tank. Ústup. Ti ho tam navedu, nenavedu, poškozený motor, mrtvej. Cože? Tak to podpál, nebo... Dobře. Tam už nikdo neprojede. Ty to tam potvrď. Ach jo, ty tank. Dobrá. Jo. Co jsou, kde jsou? Hele, už to tady dojela. Postupte si, Yoshi. Ty vole, přes co to vezmem? To je tam nějaký most vůbec. Možná, že to hoši zvládnou. Jo, tady, tam nemůžu. Tak je pošlem se. O, takovou hlavní gestu. Ty vole, tady jich je. Oni mi ubrznou. Inženýre. Kde není co dostanou, jo. Oni mi to sebrali. Asi jo. Nebo já nevím, ty jo. Hele, dáme jeden šmejt. Dobře, sniper. Warning. The troops are freezing to death. Jo, mrznou ti. Ty vole, vybojí tu devítku. Ty krása. A jak se šrotím všechny jednotky? To musíš každou zvlášť, to nejde, jako že bys měl. Jo. And still you manage to lose men. Lose men. Já jdu nahoru, no. Jak to tady vypadá? To za do čeho se tady schovám? To je to obsazení tady taky, nejsou tady. Běžte, hoši. Ejte mi co, co... No počkej, ty tady zůstaň. Ne! Já chci jenom jednoho. Jdete tam? Mě tady chrání, ty jo. No, fucking, no. To jste fakt chytrý. Dobře. No ještě něco nahoře. To nic není. To prčic. To asi nevyhrajem, co? Co to tady mám? Jsme potřebovali k ty hvězdě, viď? Tady je to všude rudý, ne? Rudý jako prdel. Moment. Tak tady to mám. Tam nemůžou. Tam někdo je. Tak sa vehneme semka. Tam taky ne. Dobře. Tak to pojďte rychnout. Level 2. Ty snajpři jsou k nezaplacení, ne, negra, ale nezaplacení. Do prčice, už na to jedno. Prázdný hnízda, ale. Průzkumné vozidlo, polopás. Dělo. Nemáš keše, jak to? Jo, vystupte, hoši, se vystupuje. Ven. Stop. Minometná salva. Our industry grows to support us.
No je to, to posouvání je taky hrozný, já nevím. Měl bys odtamtať vypadnout. To nemají kam schovat oši. Dobře mi. Tady nic fucking didit. Takže jdeme na tu další hvězdu. Já ti tam dovedu jednotky ode mě. Úroveň 2. Ve ty prachy, to je nedostatek fakt, jako. To bylo taky rozcouraný. Dva si vezmu. Oh shit. Myslíš, že se mi utopí ta jednotka? Tento pitomej ostrov. Čekat? My tady dostáváme na prdel, co? Dobře on. Ty potřeboval tam na... Bych ti rád pomohl. Ale já to zkusím přejít s jednou jednotkou, ale nejsem si jistý, počkej. Jestli tam uvidím, abych tam mohl střelit. Taký díry pro ty tanky. No. Pojďte hoši, já vím, že to klouže, ale buďte tak hodní a přejděte to, je to důležitý. No a teď blíž jakoby k té červený zóně. No. Dolů. Vlastně, ještě. Tady bych... Nemůžu, musím pálit. Tak pálte! Už pálím. Ty to tam nepřejedeš, viď? Já to zkusím ještě přejet s tím druhým dělem, ať máme větší šanci. Ne! Pojďte, kde jste? Ani. To si dáš prdel. Co jsi tam zas utopil? No jo. Jo. Ty vole, tam je ten tank, že jo? A já na ní nevidím do prčic. To není dobrý vůbec. On po mně šije ze zadu. A je o něm. Dobře, Joši. Co to tam vybombardoval, přesto už nic neprojede. Mě je postřílej, určitě ne. Dívej, dotáhněte to tam. Dobře. Takže sniper, vojáci, lehké jednotky tam přejdou. To je důležité vědět. Ale já bych potřeboval nějaký vozidlo do prčic. Polopás. Nejsou mrtví. Nejsou. We are stripping the rear for reinforcements.
No, ještě nálet. No jak se to potvrzuje do prči, když to... Já už to mám. Ne, oni mi zničili fakt jedno dělo. A už tam je další tank. A jsme... Vidím. No. A já nemám čím jako, já nemůžu vyrábět tanky. Se mi stahuje jednotka. Co přežila? Počkej, zůstaň tady, do smrti, počkej, nezdrhej, ne. To seš voják, ty ve. Tě dezerter prostě. A on to přejel, jak je to možné? Já jsem prdel, jistě. No, ztratili jsme. Hoši, potřebuji něco z vám. Jo, já to můžu udělat jich jenom pár. Já vás budu posílat přímo sem. Jo, a jsou dva tanky dokonce. Nemáš keše, no. Zaber a udrž vítězné body, jo. Já na něj pošlu na jednoho, ale... Jestli mi neujede, ty vole. A pojďte, hoši. Vedle! Ať se nehrá. Mejdí, ty vole. Já tam nemám co posílat, jako. Hoši, pojďte zpátky. Co tam děláš? No. To je nás pěkně rozsekaj asi jako. To asi jo. Už nemám fakt čím. Kulomet, to je prd. Proti tomu. Ježiš, inženýři. Se mi tam motá jeden. Jak tam plave? Chudák mrtvej. To je vtipný, jo. Tady nic. Tady nic. Tady se vyrábí, ale nemá z čeho. Ty krásu. No tak už to potvrď. Tak, jsem zpět. Dobar. Ne. Kurva, ty kurva. Dobrý. Čo piči. To je fakt prdeli jako. To je... Ale strašně se nám daří, víš. To vám jako docela gratuluju. Jo, dík. Taková pina. Ty vole, ten tank to přejel. Ty vole, jak to bys vykliknul? A oni do něj nemůžou. Ježiš, já jsem si nedal pryč svoji jednotku.
No, to je stejně jedno. No, tak granátníci. Je nejhorší umřet. No jo, tak všichni. Všichni, jo. Všichni jednou umřou. Přesně. Bez toho to nejde. Měl ses fajn? Je jako na Silvestra. No. To bylo strašný. Strašný, jejich strašnej bordel. Ty já snad... jsem myslel normálně jsem myslel, že tolik toho člověk nikdy nemůže vypít, ale prostě... Haha, ono to nějak sedlo, že? Jak moc to se... Ty, ale 3 hvězdičky dostal. Nepřítel má méně než něco. Vyhráváme. A jak můžeme vyhrávat, když já nemám z čeho stavě do prčic? Tady nemám nic. Tady taky nic. Kam pa odjel? Je přes řeku, zase zpátky. Si tam chce nalákat, víš? To je jasný. Šťuk. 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 Běžte hoši tam, dovíš. Průmetné. Kdy máš pravdu? Jo, a já bych tady potřeboval, a já nemám inženýra do prčic. Nic, hele, já se dokoukám na film, nechám vás to. No. A Serko, když tak já nevím, ty vole, až budu mít čas. Jasný, já to chápu, hele, v pohodě. Tak, když to půjde, tak zahrajem zase CSGO nebo něco. Jo. Ale nebo bys si tam mohl... No, jasný. Nebo bys si tam mohl dostavit ten domeček, že? No ty brďo, teď jsem tam dal takový trochu divný okna, tak jsem si říkal, jo, že... Fajne. Tak je předěláš, vykopeš je a řekneš, tohle vám nezaplatím. Taky by se tak dalo říct. No. Ne, tam si myslím, že se dostanu víc než jakože tohle. Jasný. Hele, je to otevřený, můžeš tam kdykoliv, jo. Jo, paráda. Hele, tak se mějte. Tak zdůř. Čus. Čus. Ty, já potřebuji nějakého inženýra. Granátník. Tady, pane inženýr. Třeba opravit budovu. Dobře, jednu jednotku. Já? Ty vole, oni jsou tam mice a já? Jako what the f? Tady se není kde kempnout. Huh. Fuck yeah. Já zkusím do toho baráku tady. Tam něco máme. Na co jsou mi ty levely, když je nemůžu použít? Jo, oni tam nechtějí jít, jo. Tam asi všichni nevejdou, ale... Já už se tam zase fajtí někde. Ah, to je zničený. Tak pojďte aspoň sem. Sundej ho, kámo. Sundej ho. Ne, to je debil. Doufám, že to stihne, teďka jsem tam poslal zas letadlo, jako. No, a má po motoru, nebo po čem? Pancíř, super film. Super. Aspoň něco. Hele, a nám se nějak přesouvají ty jednotky, co tak koukám, nebo se mi to zdá? Co, tvoje jednotky byly vyhubeny. What? Víš, nový a nový. No jo, ale já myslím jako ty tábory, víš. Smoke drop, ready to fly. Hele, tady mám nějaký autíčka. Je přepošleme. Tam jsme je zkusili poslat. Sem je tak pro... Tam zmrznou prý, jo. No. Dobře, já je pošlu za tebou radši. Už se natočím správně. Nice. Co se tu válej?
Jako jednotku tam budeš mít, ale ne moc, jo. Minomet, no, ten by se hodil. Na to tady nic nemám. Počkej, 1200 výstřel za minutu, dokáže, to mě nezajímá. Mně se ještě nevyrobí. Kde je ten? Granátnici, nice. Minometnici, to nechci. Inženýre. Že bychom to nakonec vyhráli. Zatím to vypadá, že jo? No, ale už to vypadalo marně. A už mi jede další tam. Si vyrobíme další. A squad of pioneers has arrived. Jo. Takže, ten šrot se nedá opravit, že? No. To by bylo moc jednoduché. Já ti říkám, že se nám portujou ty místa. To není možný. Který? No s tím... Počkej, já jsem tady potřeboval... Pokud držíš alt, tak se tím okravotáčí i mapa. Jo, ha, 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 ha. Dobrý. Jak to budeš opravit, ty ocas? Tak mu řeknu, aby to šel opravit. Vezmu ty klíče. Musíš kliknout na to, na to, co opravuje, co má ty kleště. Tak dělejte, opravujte. No. A je třeba si jinou budovu. No. Tady by to chtělo zabezpečit, prčic. Já to nemám všim zabezpečit. Hele, můžu tam poslat vozidlo. Byl tady. Nepřítel má méně než... Jo. Vozidlo pod palbou. Ty vole, plamenomet! No proto. Jsi z toho zblblý, jak se to pořád se to otáčí. No tak jsem ani náhodou. Dobře ty. Co už jste to opravili, sičáci? Je to je tvůj tábor? Kde to je? Já mám ty svoje. A tady. Nice. Postavit budovu. Palivová stanice, proč to nemůžu postavit? Hele! Že bych měl pro tanky? Pojďme, hoši. Umyl jsem dal. Kouřové bomby. Aha, to je tvoje. Já jsem tě opravil to tvoje. A na svoje jsem se vyprd. Nebysme je mohli poslat. Tam mrzí úplně, jo. Tak sem. A je plno? Prčic. Tak tam spadni ty nalete. Nice. Jedna. Druhá. Průzkumné vozidlo. No, to je možný. Jo, tady to chce bránit. Spacení nepřítele, hele! On přes to normálně projede, ty vole. Co
sovětská armáda. Mají nejsilnější tank. Mám, že trefím ten tank asi. Ne! Tak znova, pojď. Já jsem bez armády, no. Jo, máš fajn. Já tam ještě nemám žádný, žádný dělo, nic, jako. Ježišmarja. On je sniper. To mám zas mrtvý. Ty kráso, ty nás drtěj chvílema, jako. To prdele, to nám nesmí zebrat. Vem tam i minimečníky, jo. Tak pojď! Ty tanky, myš. Já se snažím. Taková armáda, jak tady jde. Ten další tank nevidět. Ty se hejbaj. No kam jedeš? Prej, toto místo nelze použít, no tak to je fajn. A pošlu cokoliv, ale prostě. Dělo. Teďka dojedou. Ještě. Jsem mrtvej. A další jede, ty vole, přes řeku. Já to tam snad vybombarduju. Ty krásno, no to jsme teda... Ale moc jim nechybí, jako. Co vy tady děláte? A zajďte tam. Jsme to ztratili, koukám. Hele, tank. Já budu mít první tank za celou hru, no. Kde jsou? Já nemám prachy, nic. Já, odjel, odjel. To je zmrt. Střílej na to, i když to nemá cenu. Odjeď. Potřebuji opravit tank. Už ne. A tak jo. Já tu řeku tady zničím normálně. Ty vole, tak bombarduj. Příliš blízko, příliš blízko. Tak házejte, hoši! Do prčis. Už mám ten tank? Tak. Nice. Nejezdi tam tím tankem, nejezdi. Tam je pada bombardace. Tože já už ho nemám označený, že jo? Protože už mrtvý. Jo, tady jo. Tak, teďka to chce... Tamhle ten zádu. No ale nedá se to trochu... Ale střílej už. Nahoře tank, nahoře tank. Já mám tady, já ho vidím. Jo, něco jsem už zničil.
Trojkový tank z jedničku. Střílej ale. Dělej. My se otočí. Pal to do něj. Haha. To prdele. Ah! Já se nemůžu hýbat. Já to zase zažíraj. Čili kde byly ty tanky? Který je lepší? Dívej, teďka jsem ztratil, kde jsme se... Kde je na most? Mám asi po tanku, nevím, hele. Máš, myslíš, jo. Jo. Jo, a zase přes řeku, že? Ej bože. Kde jsou ty děla? Nic. Nic. Vyrábí se. To je tvoje. My na nich nemáme. Bože můj. Panzer 4 is ready for battle. Jo. Už mám tank. Čím vyjíždí. Jsem jim ukrat jejich tanku, lol. Fakt? Nechceš. Jo. A čím inženýrem? Jo. No ty co opravdu. Jo. Tak jo, už ti tam jede, no. Já vyrobím nějaký inženýry, pokud můžu, a opravím ti tanky. Kde jsou? Pan inženýr. Kde být? Tady to držím, ty. No. Já musím. A Safírek. Jo, tam se střílí zase, jo. A už jde další, tak pojď. Co? Do prdele, teďka jsem odtamtať odjel, jako. Tak já jedu zpátky, jo. Je, on mi zmizel. Jinak tam zůstane, jinak tam zůstane. Bombardace. Jestli se nepletu. Jinak tam zůstane, jinak tam zůstane, prosím. Ne, pojď ujedej. Parchan. Dobře, ale zničil jsem. Zničil jsem ho a oni zničili mě. Kde je ten tam? Těle! Tak to si dáme teda. Ty tanky, to je velký problém. Nejde. No, střelejte, střelejte. Fire! Nice! Ne! To je označený úplně něco jinýho. Kde je ten pitomej můj tři? Tanku! Já bych ho tam potopil. Nice. Dobře. Cože? To neprorazí led? Co to je? To jsou nějaký prdlačky. Mhm. A jak jsme vyhráli? Fakt? Ale my jsme obsadili ten prostřední bod.
Jo, kde mám další tank, už mi jede. Cože? Pojď. No nevím, nevím, no. No ale teďka nemůžu bombardovat. Fuck you! Ano. Couvej ale. Ne. Oni mi teďka ujede. Ale dostal. A umřel. Jo. Takže další tanky. Nemůžu. Granátníky můžu a... To je tak všechno, no. Pustu s kulometem. Jeho pošlem sem. Jak tam viděl? Zkus ho tam udržet, jo. Nejezdi k němu tak blízko. Ale... Už není. Granáty! Ty vole. Stáhněte se! Nelez tam, nelez tam, nelez tam, vypadni ho tam tak. Ty vole, to je smětiště. Ty menší. Hoši. Ty vole, já nemám co vyrábět, jako. A ten tank mi ještě nedojel. Až teď? Jako dělá si to prdel. Ty vole, na dvě rány, jo. Smrad jeden. Snad se trefím. Vedle. Although they inflicted heavy losses, the Wehrmacht would be forced to pull out of the city by the end of November. Ty krásu. Vyhrali jsme. Jo, jsme tam. Máme achievement. Nice. Ty vole, tak to jo. No to jsem si vec teda hrozně, ale... To
nebej těch tanků, tak by se to asi nezvládlo. Takže lidi, pro toto video je to všecko. A zase někdy.